a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji úctivě. Já dělám, co dělám, já se snažím strašně vyhýbat těm věcem, které souvisejí s těma moderníma kulturníma teoriema, s tou kulturou zrušení, jak se teď říká, ale stejně tomu neuteču. Například mě zaujalo, že se ptali šéfa britských labristů, protože oni to teď řeší, kdo je to žena vlastně, nebo jak by definoval ženu. Možná, že to je velice těžká otázka, že na to nemůže takhle jednoduše odpovědět, ale že jeho strana teď řeší právě tu problematiku a že k tomu ještě zaujmou nějaký rozumný a vyvážený stanovisko, tak se ho zeptali blíž, jestli žena může mít penis. On řekl, že to taky není jednoduchá otázka a že na to taky odpoví, až to strana vyřeší a budou mít nějaký stanovisko a tak dále. Teď další věc jsem koukal, v Británii renovovali celou sbírku impresionistického umění, fenomenální, stálo to 52 milionů liber, ale jsou problémy s tím, že ty obrazy jsou často nekorektní vlastně. Takže slavný Manetův obraz z baru Folie Berger, kde je taková barmanka. Je to zvláštní obraz, protože jako zrcadlově, a to tady nebudem probírat. Ale co objevili, tam je muž takový, který kouká na tu barmanku a zjistili, že vlastně, když se na to díl kouká, že diváka upoutá víc ten pohled toho muže a ten muž, že na tu ženu kouká takovým způsobem, že to je asi misogyní, to znamená neúctivý k té ženě a že zřejmě z toho obrazu vyplývá z jejího výrazu a z jeho výrazu, že ona je snadnou sexuální obětí jako nižší společenská třída vůči tomu muži. Co se na tom obraze úplně vyčerpal? Než jsem si vzpomněl, mě taky celý život posuzují podle toho, jak vypadám, jak se tvářím, furt to čtu někde a tak dále. Nikdo neví, jaká studánka ve mně je. Je to všecko blábol.